Na úpické hřiště SK Sparty Úpice zavítal v rámci tréninku na turnaj Regions Cup tým Bosny a Hercegoviny. Nejprve jsme v naší klubovně místní přivítali realizační tým Bosny a Hercegoviny, poté jsme se přesunuli na hřiště a přivítali jsme hráče. Seznámili jsme je s historií tady místního fotbalového klubu a dále jsme jim popřáli hodně štěstí v kvalifikačním turnaji. Celému týmu jsme předali upomínkové a propagační předměty Úpice a Sparty Úpice jako fotbalového klubu. Pohár regionu UEFA je mezinárodní fotbalová soutěž, která se koná od roku 1999 a navazuje na mistrovství Evropy amatérů ve fotbale, konané v letech 1967 až 1978. Turnaje se účastní hráči nižších soutěží, kteří nemají profesionální smlouvu a jsou ve věku 19 až 40 let. Vítězem republikového Regions Cupu se stal výběr Královéhradeckého kraje, který zdolal Pardubický kraj a ve finále v Praze na Strahově Jihomoravany po penaltovém rozstřelu. Nyní budou soupeřem českého výběru postupně celky Maďarska, San Marina a právě Bosny a Hercegoviny. Do této soutěže jsme přišli po vítězství v naší zemi, kde spolu soupeřilo dohromady 17 regionů. Naším cílem je pokusit se vyhrát a postoupit do závěrečného turnaje nejlepších 8 zemí, který se uskuteční příští rok v červnu. Snad nám k tomu dopomůže i pěkné prostředí, které jste pro nás připravili. Cítíme se tu jako doma. Ve čtvrtek 14. června úderem 17. hodiny nastoupili v Trutnově zástupci KFS Hradec Králové k prvnímu duelu právě proti výběru Bosny a Hercegoviny. Zpočátku měl míč na kopačkách více hostující tým a ke střelbě se hráči obou výběrů dostali pouze ze střední vzdálenosti. To platilo až do 26. minuty, kdy zaskoroval hlavičkující hlava. 5 minut na to už se český tým radoval z dvojnásobného náskoku díky zakončení upičáka Martina Kejzlera. Těsně před poločasem odpískal řecký sudí pokutový kop za ruku českého hráče, ten ale s přehledem vykryl trutnovský golman Šťastný. Ve druhé půli český tým ustál zvýšený tlak Bosny a ještě si dovolil po hnutí sestavou zvýšit skóre na 3-0, kdy sedící Moravec v 69. minutě dokopnul míč do soupeřovy brány. O poslední gólový moment se postaralo trio Malý Zezula s dalším úspěšným zakončením Martina Kejzlera. Češi tak porazili výběr Bosny a Hercegoviny 4-0. Pro televizi ES Jan Šrůtek.